Jsme přátelé, ahoj, vítáme vás u obrazovek. Tak máme sázičku, dáme si dneska víc do těla ramena. Budeme dělat ramena, budeme hlavně řešit ramena, to znamená, ze začátku si dáme nějaký cvičeníčka, ok, trochu techniky a potom budeme se snažit spojit s nohama, ok, a prostě dát to kroku, ok, celý ten body movement. Ok, takže ze začátku se malinko rozhýbem. Dáme si nějaké izolace. Tak jo. Takže jdeme ramena. Dopředu, dozadu. Tik, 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 tik. Co slyšíte do čehuta? Pravý, levý. Pravý, levý. Jenom dopředu. Pam, pam, pam. Narovnejte se, snažte se dělat ten pohyb co největší a co nejpřesnější, co se týče rytmu. Nahoru. Jenom nahoru dolů. Tik, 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 tik. A ty ramena dopředu. Dozadu. Ok, půjdeme. Dopředu dvě, dozadu dvě, dopředu a dozadu, a pam, pam, a pam, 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 raz i dolů, raz, dva, a raz, dva, a raz, dva, a triky, raz, jenom držím dopředu. Zkuste jíte, raz, dva, tři. Uvolni, zpomali, tak, protáhněte se a půjdeme výchle dozadu, 5, 6, 7, a raz, tik, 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 tik. Uvolním, ok, super, už byste měli malinko cítit svalíky, jestli ne, tak nespodváníte. OK, máte prostě. Tak, protáhnu stranu, pánev na místě a ramena rovně. A půjdeme quick, quick, slow. A quick, quick, slow. Quick, quick, slow. Quick, quick, slow. Quick, quick, slow. Quick, quick, a zrychlím, bez pauzy. 5, 6, 7, a raz, dva, tři. Snažím se držet podrobně ramena stále. Musíte cítit svaly, že vás to táhne, že vás to začíná bolet. OK? Tak. Zkusíme quick, quick, slow, ale zrychleně. My půjdeme pa, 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 pa. Tik, tik, tak, tik, tik, tak. Nemusíte se vracet úplně zpátky, ale stačí tik doprostřed a znova. Pum a znova. Tik, tik, tak, tik, tik, tak, tik, tik, tak, tik, tik, tak. Tiki tam, makej, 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 jdeš to? Polož to bez rymu. OK, dopředu, dozadu. Raz. Tiki
víme? OK. Dobroš, tak jo, malinko jsme si procvičili a hořejší těla. Tak, přátelé, co se týče ramen. Takže, co se týče ramen. My chceme za prvý tomu dát dobrý pohyb, OK, technicky, aby to bylo, aby ramena byly prostě tam, kde chceme, aby byly. OK, aby to nebylo, že tančíte a teďka chcete zatřepat rameny a zatřepat se celý, OK, ale aby to bylo právě, že kontrolovatelný. Tak, a chceme nejdřív zkusíme zapracovat na pohybu, OK? To znamená, normálně, když řekneme, jak by rameno dopředu, OK, tak my se snažíme, často je chyba v tom, že jdeme celou stranu a chceme to rameno nechat rovně takto, OK, pum. A my chceme ale ruku, aby zůstala na místě. A když to uděláme, tak rameno je vynuceno jakoby malinko se otočit, OK? Dám takový příklad. Dejte si ruce od sebe, když jste v obýváku nebo někde, otevřete okno, keď sousedí se radují. Otevřete takto ruce, OK? A snažte se jít jenom rameny dopředu, OK? To je takový to hele, OK? Co se týče hrudníku, OK? Takže pum, když protlačíte dopředu, OK? Jde to fakt jakoby rovně. Když uděláte ty stejné pohyby, když budete dělat ty stejné pohyby, ale otočíte palce směrem dolů, OK, přetočíte ruce, tak najednou si všimnete, že když jdete pravým ramenem dopředu, OK, tak ke konci on má tendenci jakoby to zalomit takhle dolů. OK, doufám, že to vidíte dobře. OK, pum, tik. A my, tomu se bude naše cvičení, jedna ruka bude trošku na koordinaci, OK? Jedna ruka bude palcem nahoru, druhá dole, OK? Takže budeme začínat takto, OK? Pravá ruka palec dolů, levá ruka palec nahoru. A teďka protlačím pravý rameno dopředu, pum, OK? A cítíte, že to rameno fakt udělalo a takhle šlo dolů, tik. Teďka vyměníte ty ruce a zároveň vyměníte rameno, OK? A cítíte, že to rameno pracuje dopředu, dozadu a zároveň pracuje, co se týče vlastní osy, v rotaci. OK? Doufám, že to vidíte dobře, chápete, co myslím. OK? Takže ještě jedno. Začínáme pravá ruka, OK? Palec dolů, levá palec nahoru. Pravý rameno je dopředu, OK? A začínáme levý. 5, 6, 7 a 1, 2, 3. 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, OK? Malinko protřete, tady máte tak stuhlý, super. Pojďte zkusit ještě jednou a teďka necháme palce na obou rukách nahoře. Okay, takže jenom půjdeme rovně, okay, abyste cítili ten rozdíl. 7 a 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, palce dolů, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6 a na střídačku, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Uf, jestli necítíte ramena, přátelé, nevím, jak to dělat. OK, takže, když jsme si takhle rozebrali ten pohyb, snažte se ten pohyb udržet stejný, když tančíte prostě s rukama normálně, že jo, takhle. Nebudeme úplně tančit na party, OK? Takže chceme nechat ruce, jak je nám to přirozený, aktivně u těla. Takhle je to přirozený pro všechny. A máme ruce tady.
A začneme taky tím pravým ramenem vepředu, OK? Takže pravý rameno dopředu a jakoby ho chtěl vytočit dolů, OK? Tam. OK, můžete si pomoct tou rukou. Stejně, co jsme dělali tady tímhle s tím, ve výsledku my používáme potom celý paže, OK? Ale neberte to tak, že jakoby začne máchat rukama, OK? Je to jenom důsledek toho, OK? Ty ruce je jenom důsledek toho, co se děje v těle. Takže, začínám pravým ramenem vpředu, OK, sklopím dolů a jdeme, střídám s levým sedm a raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, levý, pravý, pět, šest, sedm, osm, raz, dva, zkuste přesně, pět, šest, sedm, osm, raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. Super, zkusíme quick, quick slow. Pět, šest, sedm a raz a dva, tři a čtyři. Quick, quick slow, quick, quick slow, quick, quick slow, quick, quick slow. Raz, dva, tři, pět, šest, sedm, raz, dva, tři, pět, šest, sedm, raz, dva, tři, pět, šest, sedm, raz, dva, tři, pět, šest, sedm. OK? Super. Takže teďka si pustíme písničku, OK? A zopakujeme si nějaké ty základní kroky cukuletu a hlavně se soustředte na ramena, OK, během toho, protože kroky samotný, spousta z vás už všechno znáte, mám borumben, čufle a tak dále, takže snažte se v těch základních krocích už malinko uvolnit ramena, už je zkoušet používat. Okay? Vrátíme se k tomu přesně co a jak, ale už to zkoušíte rozpohybovávat. Okay? Pojďte mi rychlostní pár kroků, ať si to sesumírujeme. Takže máme mambu, 5, 6, 7. Raz, dva, tři, 5, 6, 7. Raz, dva, tři, rumba stranou. A raz, dva, tři, 5, 6, 7. Raz, dva, tři, mambu dopředu. A raz, dva, tři, 5, 6, 7, raz, 2, 3, enčufle, 6, 7, raz, 2, 3, 5, 6, 7, raz, 2, 3, mambo dopředu, a raz, 2, 3, kahon, 5, 6, 7, raz, 2, 3, a 5, 6, 7, raz, 2, 3, 5, 6, suziky, raz, 2, 3, 5, 6, 7, raz, 2, 3, mambo, a raz, 2, 3, dvě doprava a raz, dva, tři, pět, šest, sedm. Chlapi mají první točku doprava obyčejná, exibela, a druhá je rounde. Okay? Holky, vy máte exibelu s tím, že se zastavíte tady v openu, okay? Nedokončíte to sem, ale zůstanete v preparaci, okay? A odsaď jdete další točku, okay? Na místě. Jdeme na to. A raz, dva, tři, dvě doprava a raz, dva, tři, pět, šest, sedm, raz, dva, tři, dvě doleva a natočím a teďka dvě doleva, pět, šest, sedm. OK, máme dvě varianty, teďka budeme dělat jenom tuhle. Raz, dva, tři, kdy já pátým krokem se přetočím 360, OK, až sem. A sedm, osm, dotočíme, OK? Jdeme na to a raz, dva, tři, dvě doleva a raz, dva, tři a pět, šest, sedm, raz, OK? Tak, dáme si salsičku, a potom se vrhneme na spojování, šalmaštíno. Tak. Jinak, ty salse budem samozřejmě trénovat i rytmus, OK? Rytmus toho pohybu rameny. Rameny. Tak, salsa. Pěče se raz, pěče se raz, pěče se raz, pěče se raz, pěče se raz. Pinches and raz, rumba.
Raz, raz,
Insane. Ok, super. Jde vám to úžasně, přátelé. Já věřím. Tak. Takže. Někteří jste si asi už mohli všimnout, že skládání těch pohybů dohromady není úplně to nejjednodušší. Ok, potom ta motorika se tam začne zlobit. Ok, levá noha, pravá noha. OK, teďka pravý oko mrká, levý dýchá. Takže prostě chce to čas, OK? Chce to čas. Takže teďka máte hodně času, OK? Hodně. To znamená, že sem tam si vzpomeňte, OK, já nevím, čistíte si zuby, OK, pijete kafe, jste na balkoně s cigaretkou, OK, prostě whatever, OK? Prostě snažte se furt aj tohle to rozhýbávat, OK? A rozhýbávat tím správným způsobem, aby to rameno, pum, vyšlo dolů. Okay. Tyk, aby ruce byly schopny zůstat na místě. Okay. Položíte ruce, někam chytnete stůl, krigl, nevím, to je jedno. Držíte, okay, a snažíte se odizolovat ten pohyb od rukou. Okay. Chceme právě dosáhnout, aby ty ruce byly přirozené, aby tělo se tančilo přirozeně, aby to nebylo prostě nic umělýho, žádný robokopy. Okay. Takže, tohle co máme. Teď zkusíme to posunout malinko jinak. Teďka bychom dávali důraz na to, aby jsme šli raz, dva, tři, aby s úderem rameno bylo vepředu. Tik, tik, tik. Tik, tik, tik. OK? Pam, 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 pam. Možná přemýšlím, víte co, pojďte se dát ještě jednu písničku, jenom čistě na tohle, možná půlku písničky. OK? Každopádně, chci, abyste se pak soustředili teďka co nejvíc, na to, aby ten důraz byl dopředu a byl přesně s hudbou, ok? Nejenom random, tik, tik, tik nějak, ok? Ale raz, dva, tři, podržím, pět, šest, sedm, podržím, ok? A co se týče kroku, snažte se, budem šlapat fakt jenom o základní věci a snažte se, ať vás to nezmate, ok? Prostě snažte se držet stále ramena, ok? Já budu možná s postupem času budu možná dělat nějaké těžší kroky, co se týče motoriky, ale nenechte se zmást, ok? Furt jedete ramena, ať už quick pick slow, nebo slow slow, podle toho, co budu dělat, furt myslete na ty ruce, ok? Já tam něco dám. Pěče se raz, pěče se raz, narovnáme se, vyvážím se dopředu, když to zkusnu. Raz, pěče se raz, pěče se, pěče se raz. Rumba, raz. Pěče se, raz, pěče se, mambo, raz, pěče se, raz, pěče se, raz, pěče se, přinám ramena a raz, dva, tři, pěče se, raz, pěče se, raz, pěče se, raz, rumba. Pěče se raz, pěče se raz, pěče se raz. Mambo, raz, pěče se raz, pěče se. A na místě jenom slow, slow. Bam, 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 bam. Snažte se rukami naproti, tik, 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 tik. Teďka jdu zrcadlově, ok? Tik, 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 tik. Teďka normálně. Pěkný slow. Tik, tik, tak, tik, tik, tak. Pěkný slow. Pěkný slow. Pěkný
think slow, think slow, think slow, think slow. Mambo, ah, think slow, think slow, think slow, think slow, think slow. Quando a gente tá dando, let's be calm. Tic tac, tic tac, tic tac. A missa, tic slow, tic slow, tic slow. A mambo. Tic tac, a comando, cítíte, že pohyb, energie, všechno jde nahoru. Vidí tam, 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 tam. Vidí slovo. Nutí vás to všechno posílat dolů. Otočíte ruce. Pum. Nahoru. Můžete tu dynamiku měnit, ok, a pomocí právě že hrudníku, ramen, těla, tak se nám otevírá strašně široká možnost, co se týče stylingu, ok. Takže teďka nás bude ještě zajímat, jak se to rameno vrací zpátky. My jsme řešili, že na raz, dva, tři, ok, rameno je tam, ok, je vepředu raz, pam, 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 na slou podrží, ok. Teďka my uděláme to, že když se vrací rameno zpátky, tak chci, aby jsme ho vraceli kroužkem dozadu. Okay? To znamená, když dáte levý rameno už vepředu, řekněme, že je, okay? Levý rameno vepředu, a teďka dáme kroužek levým dozadu. Okay? A
pum. Teďka se ramena vystřídali, pravý šlo dopředu, okay, a pravý dozadu. A levý, a pravý, a levý, a pravý. Tady akorát je strašně důležitý, aby tato výměna, okay, aby to probíhalo současně momentálně, okay, aby to nebylo prostě jakoby tik, tik, něco takového rozsekaného, okay, ale když jdete prostě kolečko dozadu, ti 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 tum, tak zároveň vymění stranu, pardon, vyměníme stranu, okay? Takže začínáme levým ramenem a půjdeme jenom slow, slow rytmus, okay? Sedm a slow, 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 slow. Jako kdybyste plavali na znak, ale bez rukou, okay? Tik, tik a pum, a pum, a pum. A pum, a pum, a pum, a pum, a pum. Na to a, ok, pomáhám, ok, jak můžu. Na to a, jde rameno, kolečko. A pum, když slyšíte pum, tak to druhý rameno už musí být vepředu, ok. A pum, a pum, a pum, a raz, a dva, a tři, a čtyři, a pět, a šest, a sedm, a osm, a raz, a dva, a tři, a čtyři, a pět, a šest, a sedm, a osm, a raz. OK? Půjdeme quick, quick, slow. To znamená, my půjdeme... Půjdeme... Levím dozadu, levím, ano, levím, sedm, a quick, quick, slow, a quick, quick, slow, quick, quick, slow, quick, quick, slow, a quick, quick, slow, a quick, quick, slow, a quick, quick, slow, a tick, tick, tam, a tick, tick, tam, a tick, tick. Tam, a tik, tik, tam. OK? Super, super, super. Zkusíme. Teďka udělat to stejný a budeme přenášet váhu. OK? Zase nejdřív půjdeme pomaličku. OK? To znamená pum, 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 pum. S přenosem váhy, OK? My chceme, jak to říct, jak to přenesu váhu, řekněme. OK? Pum. Jak přenesu váhu, tak v ten moment já chci zvedat rameno. OK? A jít kolečko dozadu. A začíná to rameno v téhle pozici, v té vykroucený směrem dolů, OK? To znamená tik, pum. A druhý nachystaný stejně, OK? Začínáme doleva. Sedm a raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm a raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, quick, quick, slow, a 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 raz, dva, tři, a pět, šest, sedm, a raz, dva, tři, a pět, šest, sedm, OK? Takže doufám, vidíte to a je to doufám všechno jasný. Předtím jsme měli raz, dva, tři, pět, šest, sedm, teďka máme raz, dva, tři, pět, šest, sedm. OK, důraz ramene, že jde dopředu na dobu, je stejný. Akorát v ten moment, jak to rameno tam dorazí, tak pum, jako by se do něčeho pinklo, a odpinklo se zpátky. OK, takže máme raz, dva, tři, pět, šest, sedm. Raz, dva, tři, pět, šest, sedm. V momentě, jak přenášíte váhu na nohu, tak cítíte, jako byste se... Když to řeknu blbě, rameno se, že se zvedá z nohy, OK? Raz, dva, tři, a pět, šest, sedm. A raz, dva, tři, a pět, šest, slow. A quick, quick, slow. A quick, quick, slow. OK? Jde vám to určitě, určitě úžasně. OK? Věřím to. Takže, přátelé, zkusíme to spojit s krokami, OK? Jak máme tady tohleto, tak zkusíme něco tomu podobného rumba krok, OK? To znamená, že my půjdeme raz, dva, tři, a pět, šest, sedm, a raz, dva, tři,
a pět, šest, sedm a raz, dva, tři, a pět, šest, sedm a raz, dva, tři, a pět, šest, mambo a raz, dva, tři, a pět, šest, sedm a raz, dva, tři, a pět, šest, sedm a quick, quick, slow a quick, quick, slow a quick, quick, slow a quick, quick, slow. Přátelé, pokud tady tohle se nejde, je to v pohodě, ok, je to fuck up, prostě 70% lidí, co to třeba ještě nedělají a zkouší to poprvé, tak prostě tady tohle se dá dohromady, možná bude chvilku trvat, ok, ale je to úplně normální a v pohodě. Důležité je si to spojit v hlavě s přenosem váhy, ok, proto doporučuji, obzvlášť, když vám to jde jakby ještě pomalejc, hůř, nevím, jak to říct jinak, ok, ty, tak jenom přenášejte váhu na místě a spojte to s tím pohybem nahoru. Quick, quick, slow, quick, quick, slow. Můžete zkusit si pocítit i s rukami, tím a uvidíte, ucítíte, že ty kolečka budou jinak. Budete cítit jinak v závislosti, jak máte ruce. Jestli palce takhle, uvidíte, že to bude každý kolečko úplně jiný. Ok? Jakmile máte spojený kroky a pohyb, nebo respektive máte spojený přenos váhy, pum, spojíme v těle, tak máte vyhráno. Okay? A potom už cokoliv děláte, jakýkoliv kroky, tak už vám to bude dávat smysl a bude to, prostě bude to všude sedět. Ok? Tak jo, přátelé, zkusíme na hubu. Ok? Zkusíme pomaličku na hubu spojit raníka. Ty.
sol, pique, pique, sol. Não sei, podia ser você ficar rola. Pique, pique, sol. Pique, pique, tá. Pique, pique. Forward, but kind of with rotation down, okay?
And yeah, basically this is the main info. And then when you try to apply it and connect it with steps, the easiest way is first to get used to the tempo, okay, that shoulder is in front on the beat. 1, 2, 3, 5, 6, 7. And then when this is okay, you start to transfer your weight with it, boom, boom, boom. And you want to keep your transfer of weight also exactly in rhythm. When this is okay, number three step is you add the circle back. So you start the same, you go one, and on end you need to, or not end, almost immediately, boom, and immediately you go back and you switch the shoulders. 1, 2, 3, 4, 5, bam. Okay, and then you do the same with transfer of weight, boom, boom, you get used to it, you try to do it faster, slower, okay? To jsem třeba zapomněl držit, snažte se opravdu přenášet váhu, okay, z nohy na nohu v jiných rytmech, okay? Quick, quick, slow, zkuste nějaký jakoby výpad, zpomalte úplně, potom zase zrychlete, hrajte si tady s tímhle tím na místě, okay? Try to play with the weight transfer on the spot when you do the circle. Try to experiment with it, okay? And then it will be easier for you to catch it together with the steps, okay? Tak, tady to jsem chtěl ještě takhle říct. Tak jo, přátelé, dáme si ještě písničku, jenom co po vás budu chtít, je tancujte se mnou, ok? To znamená, já budu tančit nějaký rádoby základní kroky, ok? A budu hlavně experimentovat s tělem, ok? Takže jdeme na to. Nedám ani celou písničku, jenom na chvilku. Ale hlavně fakt nebojte se zkoušet pam, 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 někde to podržet, natáhnout, okay, vymyslet si vlastní rytmus, prostě tady tělo vaše musí, váš organismus musí tančit kompletně, nejenom nohy, okay? Takže, a to je další věc, když posloucháte písničku a líbí se vám, tak první, co musíte dělat, je nechat se zkamarádit vaše tělo s tou písničkou. To znamená, když slyšíte nějakou salsu v rádiu, okay, nebo whatever, doma si pustíte něco, když se vám to nelíbí, ignorujete, když se vám to líbí, začnete něco dělat. A první, co vy začnete něco dělat, snažte se to dělat tělem. Okay? Nejenom hnedka vyťuká, salsa, pum, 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 a jedu. Ne, slyšíte salsu, tak si nějak ťukáte rytmus v těle, okay, začínáte tady, musí to začínat v těle. Okay, přidáváte nějaké bounce, tím, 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 a potom to rozjíždíte teprve. Okay? Takže zkuste to vybudovat, tady ten pocit, tady ten feeling. Salsa. Yeah.
Čau.